Dobrý den, takže já vás vítám u svého prvního videa. No, omlouvám se už předem za nějaký nedodělky, možná zvuk mikrofonu nebude tak kvalitní, protože není tak drahý. O mě nejsem mistr, takže se omlouvám za některé chyby, které budu ve hře dělat. Tohle video slouží k tomu, abyste mi ti lepší hráči teda řekli, v čem dělám chyby a v čem se mám zlepšit. Tak se dívejte na to koní, no asi. Nebo vydám ty lepší dny. Securing B. B secure. Enemy has C. Vidím, to je moc nepřátel. Aha, jo. Losing Bravo. Jo, to bylo trošku lepší. Losing Bravo. Ty vole, co to je za debila? Jako, je to normální lidi? We lost B. Hej, ale chápete to? Já jsem do něho střílel, přitom to je nějaký dobrý bug. Ty vole. Takový chyby. Aha. Tak to jo. Máme dobrý tým. Ale to je nějaký divný. Strašně, tyjo, zpomalený, jako by tady mě všichni lagy. Já teda určitě nemám. Nezdílíme to dobrý připojení. Oh, ty vole, co to je? Konečně. Cípnu jeden. UAV online. Alpha secure. To je úplně... S mešínkou jsem už jenom dal 4 kily naraz, protože víc jejich u sebe nebylo. Ale s takovýma... Přivo. Počkejte. Ne! Co to je? Třem, jsem údajně první, si vyšíláme tu, kdo si nejsou. Nějaké zkušenosti mám. Jako, dívejte, co to je, jako chápete to? Tak prostě to je hnus. Když mu do něj vyprázdním zásobník, ho to nezabije, prostě to je uchylný až. Hej, tak to je hovadina. Tak jo, momentálně to budeme spíš hodnotit bugy. Ale třeba to bude... Nechám se na headshoty. Což to asi ne. Jako nachlazený. Takže asi... Tak. Nebo tak, no, můžu běhat za nožíkem. Tak není to být napad. Ještě nejde zbraní. Tak to je blbost. To je moje první hra, která je tak divná. Jsem zkusil nožíkem. Trefil jsem se, protože zbraní to je evidentně neúčinný.
tady trochu asi pokylím. Údajně. Tak asi ne. Tak jo, myslím, že to můžu vzdát, protože komp evidentně nelíbí někoho zabíjet, takže mám hodnej komp. Je zajímavý, že své první video započíná i lagem. Do bugem, velký mužka. Takový strakce. No. Aha. Se nedivím, že to tady běhají do říkama. Já někoho zabil, jo. Na raketu nemám, jo, ale... Jsem si jist, že i raketu bych někoho nezabil. Mimochodem, kdyby to byl nějak... Měl by to byl Domination, jo, ale... Kdyby to byl ještě nějaký jiný mod, jakože třeba... Pokud se mu netrfím do oka, takže ho nezabiju. Tak mi to prosím napište do chatu. Takže... Třeba to je moje demence. Tak jo, tomu hodil, byl grátem. Já ho zabil, jo. To nebylo pěkný. To už vůbec ne. Flashbang. Hej, prostě, to je hnus. Aha, když se vidím náš ping, všech. Možná, že minule, když se to nahrává, tak to bylo v pohodě, no, ale to bude asi celkovým pingem předozu, no. To jsou to prostě lagy, no, tak se omlouvám. Takže to video asi nebude moc naučný. No vlastně teoreticky ano, tím, že čím větší lagy, tím větší nehratelnost. Tak víte, s lágama je to o ničem. Já ho zabil, jo. Normálně má to nejnižší ping na serveru, nechápu, jak to znamená tak vyletlo. Právě to být nemůže. A nebo tak. Takže tohle z toho video asi bude mít pomlčku lag, nebo v závorce to bude asi, protože to vlastně budu zařazovat do svých normálních výkonů. Protože on je trošku zkreslený, jestli mě chápete. Děvko, Toto zase byla moje demence. Takže myslím, že dneska nikdo nemohl. No, třeba teďka. Je to sranda, no. Ani se nedivím, že nejlepší hráč tady má 29-16, když má ping 19. Jo, malá mama, to je ten chladný. Tady se momentálně asi nehraje na to, kdo má lepší zkušenosti a zbraně. A do prdele. A momentálně se hraje, kdo má lepší ping, no. A vidíte, kolik těch možností hry je. Takže mě toto přímě moc nebaví. Takže to asi ukončím. Chtěl bych, aby toto video bylo nějakým začátkem mých videí.
to osud, že to začíná zrovna tímhle. A jak jsem řekl, vaše rady bych ocenil, určitě to nebude na chvíli mizí pár věcí, protože si lepší internet, protože to bylo znám dobrý internet. Nechci najít kluba. Aha, tak jo. Jak se zabiju? Jediný mi asi jde. Dost dobře. Takže... Já budu končit, jo. Tak, zdar. V příštím videu, možná už bez lagu. Naschle.